Kladno dnes porazilo Ústecký Slovan 2-1. U mikrofonu je Pavel Patera, hlavní trenér. Poprosím o komentář utkání. Tak všichni jsme viděli, jak vy, tak my, že ta hra se nám zatím nedaří. Zatím počujeme, aby si to sedlo a furt nám odskakují puky, furt jsme o krok později všude. A já si tady to vítězství cením daleko víc, než kdyby jsme vyhráli 7-8-0, protože bylo vidět, že kluci od půlky zápasu, když se jim nedařilo, tak prostě šli od té brány, chtěli to urovat to vítězství. A já si to hodně cením a věřím, že takovýhle výhry nás můžeme kopnout. A náš cíl je jasný, směřuje nějakému cíli a tam se koukáme, začínáme 7. září, budeme chtít samozřejmě od začátku šlapat, jak to půjde, ale náš cíl bude březen, duben. A ještě se zeptám, kádr už je podle vás kompletní, hotový? Kádr jako každý tým se dělá do 31. ledna, takže i kladenský tým se bude dělat do 31. ledna. A když se samozřejmě bude dařit, tak nebude důvod do toho šahat. Když se nebude dařit, tak po nějaký domluvě s majitelem se do toho třeba bude šahat.